Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme video z nové série a je to ze hry Euro Truck Simulator 2. Tak, my si tady založíme teda komplet nový profil. Já jsem se rozhodl, že budu natáčet nakonec celou tu sérii jakože od začátku, že pojedeme takový ten příběh, jako tu klasickou kampaň, která se v Euro Trucku jezdí. Dřív jsem sice říkal v nějakých videích, že budu natáčet jako jen tak nějaký jízdy, aby jsme si to užili, ale víceméně já jsem tu kampaň, dá se říct tu kariéru, tam nikdy nebudoval v tom Euro Truck Simulatoru, možná jednou, ale to je fakt úplně na začátku, kdy Euro Truck Simulator vyšel. A bylo to z toho důvodu, že mě to vždycky úplně nebavilo, chtěl jsem si prostě zajezdit hned s tím nejlepším kamionem, hned jsem si chtěl jezdit po celé té Evropě, takže prostě nějaký cheaty tam fungovaly a takhle. Vím, že když jste si stáhli cheat engine, tak to hned šlo všechno a načítovat ty peníze a levely a takhle. Takže bych si to chtěl jako odjet, já teda mám tady dva módy, který jsem si vybral, možná ještě nějaký přibudou časem, ale to si když tak potom nějaký módy vždycky přidáme časem, ale tady je mod vlastně, který upravuje tu řadu, novou řadu Scania, to znamená to R-ko a S-ko, který ve hře je, přidává tam řadu P a G, kterou nejspíš využívat asi nikdy nebudem, ale kompletně tam prostě přepracovává celý ten kamion a je tam strašně moc možností té konfigurace toho kamionu, když už jednou budeme řešit nový kamion a tak dále. A tady je krásný osmiválcový zvuk kamionu. Ještě bych si mohl najít šestiválec, takže to ještě pořeším, udělám střih. Tak já jsem tady teda ještě přidal ten mod na ten šestiválec, což jsou ty řady R nebo S do 500, pak nad 500 označení, tak už je to osmiválec. Tady ten uživatel nebo autor Max 2712, tak má úplně božský zvuky na ty kamiony, fakt je to úplně výborný, takže já jsem rád, doufám, že mi to bude fungovat. My si to tady teda potvrdíme, takže jméno necháme Daven, samozřejmě muž, já jsem ve skutečnosti plešatej, takže co by mě tak vyhovovalo, asi je to víceméně jedno, ale četl jsem, že se tady dá přidat i vlastní fotka, což to by škoda, že jsem to nezjišťoval dřív, dáme si tady nějakého plešouna. Trošku jsem sice hubenější ve skutečnosti, ale to vůbec nevadí, no a preferovaný kamion, tak si samozřejmě dáme novou, nebo ona se říká nová generace, ale ona už je docela dlouho, tady Scania S. Logo společnosti, mně se vždycky nejvíc líbilo tady tohle a dáme si název společnosti asi DAV33N, Daven, co tam dáme? Daven Transport. Daven, nebo Daven Expedition, ne, David, Daven Transport. No, to by mohlo být asi, nebo prostě víte co, dáme si prostě jenom DAV 33N SRO, prostě, a je to tak. Tak, jasně, jazyk čeština, Evropa, použít Steam Cloud určitě, tak. Já si tady nastavím svůj volant, dáme si reálnou automatickou, pokročilé nastavení. Já teď projdu to nastavení a když tak, jo, dobrý, tak když tak bych se vám ozval, ale tady myslím stejně nebude zařadit, podřadit, jízda vpřed, jo, ono je to nastavený dobře. Já jenom doufám, že tlačítka na volantu budu mít dobře nastavená, po případě bych to ještě nastavil. No, takže, teď se budeme vybírat místo, kde budeme začínat, kde bude naše první garáž, jo, takže, jako, bohužel mám, nebo pro někoho bohužel, pro mě bohu dík, já mám jasný Brno, jsem Brňák, takže já nad ničím ani přemýšlet nebudu, výuku asi projít nepotřebujem, kamion přece zvládne řídit úplně každý. Tak, a my rovnou teda skočíme tady do první zakázky. Jsme tady, máme tady kamion Scania S730. Paráda.
Tak, jak vidíme, jo, tlačítka mě fungují na tom volantu, to je super. Vypneme si tady tyhle věci. No takže, já se trošku přisunu. Tak, my můžeme teda asi startovat. Dobrý, tak zvuk krásně. Krásný zvuk úplně toho kamionu, ještě si ho nastartujeme. Ještě si ho nastartujeme zvenku. To jsou prostě úplně božský zvuky. Já budu samozřejmě dávat odkazy do popisku videa. Nicméně my už teda můžeme vyrazit, pojedeme jenom krátkou trasu, to je ta úvodní trasa, je to 19 km z Brna do Brna, takže jasně, no, to je prostě nic. Ale my si dneska ještě zajedeme nějakou trasu. Tak. A jsem zvědavý, jak nám ta kariéra půjde. Ale mohlo by to být super. Mě Euro Truck Simulator strašně baví. Mám na Steamu nahraných asi skoro 1000 hodin na tom, nebo to asi přeháním. Kolem 600 až 700 hodin jako určitě. Tak. Takže Euro Truck Simulator hraju fakt hodně. Nebo hrával jsem hodně, teď už ho tolik ani nehraju, pravda, ale ta hra mě prostě neskutečně baví. Hlavně se mně strašně líbí, že oni do toho Euro Truck Simulatoru přidávají stále nový a nový věci. Jo, mapu rozšiřují, teď vlastně tu starou základní mapu oni úplně předělávají. Doufám, že se brzo dočkáme i předělání České republiky, protože ta by potřebovala změnu. Třeba jak můžete vidět, tak tady to Brno jde prostě vidět, že to je úplně z té první generace Euro Truck Simulatoru 2. Jo, je to vlastně ještě postaru dělaná mapa. Když se podíváme potom na nějaký novější části map, tak prostě už to není ono. Ale teďka třeba naposledy předělávali Rakousko, nebo pořád předělávají Rakousko, Německo a ty vypadají fakt úplně perfektně, takže já jsem strašně rád, že autoři Euro Truck Simulatoru se vlastně vrací i k tomu původnímu. A to je úplná bomba, jako jo. Já vlastně, dá se říct, všechny DLCčka vlastním. Ne, dá se říct, ale všechny DLCčka vlastním, co se týče mapových podkladů. Jo, nemám vlastně jenom nějaký DLC, co se týče třeba nějakých repaintů a tak dále. To mě někdy nepřijde úplně OK, nějaký repainty, když jsem chtěl, tak jsem si stáhl třeba i z workshopu na Steamu. Tak, paráda. Já tady mám akorát pocit, že mě tady na tom volantu ve hře, jak máme ty tlačítka, jak máme ten multifunkční volant, takže mě tam chybí vlevo nějaká tlačítka. Já nevím, jestli je to chyba toho módu, nebo akorát to mám blbě, jo, jestli to je třeba konfigurace toho tahače, protože jak říkám, ten mod přidává strašně moc věcí do té konfigurace, jo, jakým způsobem si můžete nakonfigurovat ten kamion. Tak, takže je možný, že tam prostě chybí nějaký tempomat, nebo ne, tempomat tady určitě bude, nevím, něco tam chybí, ale nějaký ovládací prvky. Tak, my si tady můžeme vybrat, jakým způsobem budeme parkovat. Já si potom v nastavení hry zvolím teda, že se nám automaticky vždycky bude dávat to zkušený parkování, protože to je samozřejmě, jako, to dělá tu hru, to dělá Euro Truck Simulatorem. Tak, a my jedeme semka. Jinak změnil jsem teda pohled na ten volant. Dřív jsem to měl vlastně zleva a teďka to můžete vidět tady zprava. Přijde mně to, že jsem tak i blíž k tomu, nebo že ta kamera je blíž k tomu volantu. Myslím si, že to je dobrý. Tak, my potřebujeme trefit to místo. Paráda. Tady si najdeme k bráně. Zařadíme to R-ko. Teď bychom to jenom měli pomalu srovnat. Teď můžeme de facto jet jenom rovně. Já podívám. Tak, teďka trošku doprava. Zatočit, jo, dobrý.
že by nám mělo vyjít. Jinak v nějaké verzi předělali i forced feedback, který tu zpětnou vazbu toho volantu, když máte volant. A musím říct, že teďka je perfektní, jo. Točí se, zastavím, volant prostě stojí tam, jak prostě v reálu. Předtím to šlo taky nějak nastavit, ale nebylo to vůbec tak dobrý, ten force feedback. Teďka musím říct, že to je fakt jako špica. Tak, vyřadíme. Ruční brzda. Tu asi nemám. Můžem vypnout motor, tak. Téčkem odpojíme návěs. Tak samozřejmě, že jsme to zvládli jako na jedničku. Ještě aby ne. Tak, 109 XP. Tak, tohle je naše sídlo teda. Můžeme si ho samozřejmě postupně i vylepšovat. Tak, já se podívám, jak dlouho. Máme 11 minut video. Určitě dáme nějakou zakázku. Teďka budeme vlastně muset za začátku dávat rychlé zakázky, protože ještě nemáme vlastní kamion. V momentě, kdy si našetříme, popřípadě půjčíme si i z banky na první kamion, tak se nám zpřístupní nabídka nákladů. Teda nabídka zakázek, protože zakázky máme jenom s vlastním kamionem. Potom, až si koupíme i návěs, tak budeme mít nabídku nákladů. Já bych teda ten návěs rozhodně potom koupil, co nejdřív to půjde, protože za ty náklady do vlastního návěsu má člověk daleko víc peněz. Rychlé zakázky je to takový pomalejší, jo, tady prostě pár tisíc euro, ale budeme to muset zatím prostě bohužel trpět, jinak to nepůjde. A my jsme mohli vzít teoreticky už jako tu nejdražší, akorát tady Brno-Ostrava. Jasně, tady najdeme 239 km, máme o 500 euro víc. Ale my to probnem, protože se nám, já bych si chtěl postupně nějak tak zpřístupnit celou tu mapu. Jo, jak můžete teda vidět, mapa světa, ještě si to tady ukážeme. Jo, to oddálit víc nejde, OK. Je to fakt jako velký ta mapa, jo, tady máme celý Španělsko, Portugalsko, Francie, Itálie, jo. Itálie, tady máme různý Turecko, jo, tady máme kousek Ruska. Kvůli konfliktu na Ukrajině bohužel jsme přišli o DLCčko, který dávalo další část Ruska, jo. Jak se to, Heart of Russia, to taky mohlo být dobrý DLC, jako jo. Fakt by to, protože to Rusko je tady úplně krásně zpracovaný, jo, věruhodně. Jo, tady máme různý Norsko, blbosti, Švédsko, tohle, jo, říkám, Francie je tady fakt krásně zpracovaná, Německo, přidalo to hodně měst, a i mám pocit, že to dávalo i hodně měst, teďka ta předělávka, jo, Rakousko, říkám, pěkný, fakt jako super, super státy a super zpracovaná mapa. Anglie je tady hůř zpracovaná, je to pořád ta první verze mapy, společně třeba s tou Českou republikou. Polsko mám pocit, že taky není nějakým způsobem přepracovaný, takže Polsko, ta Česká republika, Slovensko, tak to jsou vlastně, a ještě ta Velká Británie, tak to jsou, mám pocit, poslední části mapy, které nejsou přepracované. Jinak prostě celá ostatní mapa je přepracovaná nebo už vymodelovaná odnova do té nové verze, jo, do toho nového stylu, který SC Software jako vytváří mapy, jo, takže super. No, my budeme muset teda vzít tu zakázku z Brna, tu rychlou. My jsme tam měli někam do toho Rakouska, jasně, Linec, takže pojedeme do Lince. A teoreticky nám se potom zpřístupní ten Linec, takže bychom to potom mohli vzít někam na jih. Můžeme třeba Itálie, vím, že Itálie je strašně pěkná část mapy, jo. Můžeme, nic, nebudeme to asi protahovat, tady máme trošku, to asi nedává vůbec smysl. Takže Linec, povezeme pneumatiky, tady Scania R480, je to ta starší generace, ale to asi vůbec nevadí, jo, takže takhle vypadá náš kamion. Takže vezeme ještě jednou pneumatiky 16 tun za 3747 euro. Já bych si to možná mohl změnit do českých korun.
Tady to máme. No, takže koruny. Momentálně máme 62 tisíc, takže tuhle zakázku máme za 91. Jinak abych ještě vysvětlil, to můžu aj v průběhu toho hraní. Jo, už jsem měl odbržděný. To nebylo zabržděný, já jsem neodbržďoval. Tak, abych vysvětlil, co a jak mám nastavený na volantu. Tak, když se podíváte na té kameře, já vám ji možná i teďka zvětším. Čeka, tady sem podívám, dobrý. Tak, mám tady zapnutí elektroniky, start motoru. Přímě tady asi nic nemám. Vím, že tohle by mělo být. No, já si myslím, že to je tempomat, a taky to není tempomat. No, já se na to budu muset ještě zaměřit. Ne, tempomat mám tady. Tady mám světla. Pod tím mám vlastně... Pod světlama mám dálková světla. Tady blikám. Tady troubím. Tady jsou rychlé pohledy. Tady jsou pomalejší, plynulejší pohledy. Tady je vycentrování kamery. Tady přidávám, myslím... No teda to zabrzdilo strašně na místě, to si taky budu muset upravit potom nastavení tu brzdu. A tady jsem si měl dát tu parkovací brzdu. No, to nevadí. Nevadí, potom si to spravím. A tady mám... ten retardér. Jo, takže brždění pomocí retardéru. No to by asi jinak bylo vše. Na řadící páce mám teda potom, když ho dám dopředu. Jo, ona je to jako manuální převodovka, jo, co mám tady u toho volantu, ale když ho dám jakože do pozici, kde bych měl třetí rychlostní stupeň, tak tam mám jakože Dčko a dozadu, jak kdybych dal čtverku, tak tam mám Rko. Jo, a uprostřed teda, když vyřadím, tak mám neutrál. Ono je to sice takový nereálný, že jo, takhle to vůbec není, ale pořád jako lepší, je to takový, člověk se víc cítí spojený s tou automatickou převodovkou v té hře, no. Někdy si třeba vyzkoušíme i manuál, to člověk musí přepínat vlastně i na malý a velký řady, což je docela zajímavý, řadit vždycky u toho kamionu v manuálu. Takže asi tak, no říkám, tady je starší část mapy. A tady se vlastně dostáváme za Brno směrem na Vídeň. Je to tady docela pěkně zpracovaný, ale když jedete potom teda pryč, tak už to vůbec neodpovídá jako těm moderním standardům. Ale jako na takový to zahrání si jako to bohatě stačí. No. Jinak teda hru mám na ultra. Od doby, co mám nový počítač, tak si to konečně můžu dát na ultra bez nějakého sekání. Já vím, že ono, Euro Truck Simulator není ani tak jako náročná hra, ale bohužel na mém starém počítači už to moc dobře nejelo. Protože teda musím říct, že s každou aktualizací to nějak tak prostě pořád je náročnější a náročnější, no. Což jako chápu, protože se přidávají furt funkce a tak dále. Tak, jsme v Rakousku, no a jak můžete vidět, tady prostě hned, jo. Hned je tady krásně úplně udělaná ta dálnice a i ta vegetace je prostě jde poznat, že to je daleko hezčí. Tak aha, takže tady máme i váhu. Já jsem, je pravda, že jsem tady ještě asi nejel, já jsem to dlouho fakt nehrál. A tady máme 30, tak musíme zpomalit. Tak, musíme zajet na váhu. Jasně, musíme úplně doprava. Tak, všechno by mělo být ale v pohodě. 10 km v hodině, OK. Tak to by nějak tak odpovídalo. Já nevím, jestli se nám zobrazí nějaký okýnko, ale mělo by. Že jsme jako prošli. Asi radši spustím tu F3. Jasně, děkujeme za spolupráci, super. Tak, můžeme pokračovat v jízdě. Takže Rakousko objevovat to pak bude paráda. Říkám, fakt je to pěkný a i ta grafika, jo. Prostě ta hra je strašně pěkná. Tak, jak vidím, tak nemám nastavenou adaptivní převodovku. To znamená, že mě to nepodřadí o pár stupňů, když se šlápnu plyn.
naplno, ale řadím je to vlastně furt ve stejných otáčkách, to si taky nastavím. To je totiž dobrý, protože tam pak člověku se umožní to, že když prostě fakt se šlápne ten plyn, tak může krásně se mu to podřadí, jo, podřadí mu převodovka sama a má tak vyšší výkon. Jo. Teď bychom třeba potřebovali trošku podřadit, protože jedeme tady do mírného kopce. Tak, asi se budeme držet teďka v prostředním pruhu. Máme tady 80, tak ještě můžeme zrychlit. Jo, on je tam za chvilku sjest, no, tak budu se držet v tom prostředním. A říkám, tady prostě fakt je pěkně. Uvažuju o tom, že si zahraju i Euro, to je American Truck Simulator, ATSka, jo. Taky bombastická hra úplně. Ta příroda v té Americe, to je prostě tam úplně parádní. Mám pocit, že teďka nejnovější DLCčko je Utah. Říkám to dobře? Asi jo. Tak, tady máme začátek Vídně. Takhle to tady v podstatě fakt vypadá, když se mi jdete v reálu. To je prostě super. To je prostě fakt super. Řekl bych, co to je za řeku, ale radši to říkat nebudu, protože ještě bych se tady strapnil přímo na videu. To by bylo jako super takhle ze startu. Tak. Tady máme 70. Krása. Jsem úplně šťastný, jak mě to prostě jede na ty vysoké detaily a člověk neřeší žádný lagy a nic, to je prostě bomba, jako jo. Fakt měl jsem 10 let, nebo 11 let jsem měl starý počítač a už prostě, a tady můžeme brzdit tím retardérem. Šup. Dobrý. No to je trošku nevýhoda tady, když to má člověk na tom Logitechu G29 nebo i G27 na tom kloboučku. Takže občas zmáčknete blbý tlačítko, než jste chtěli, no. Tak, tady máme centrum Vídně. My budeme tady odbočovat doleva, takže já si musím přejet úplně do levýho pruhu. Upřímně nevím, jestli tady do takového centra, jako centra vídeňského, můžou vůbec jako kamiony, protože vím, že v centrech to je docela omezený. A vlastně Euro Truck Simulator vás semka veme, tak nevím, jak to může být v reálu. Tak, aby jsme ale viděli na semafor. No, teď jsem zase zmačkl blbě a jo, dobrý, vidím tam. Super. Potřeba bych tady tu ruční brzdu tady zabrzdit, ať nemusím stát nohou pořád na té brzdě. Se potom fakt musím nastavit. Tak, a my jedeme tam zase hned doleva, takže budeme se držet přímo v tom levém pruhu. Tak, stihnem tu zelenou. Jo, bez problému. Tak, tady jsou jak ty pruhy, dobrý, takhle, a tady jedeme doprava, OK. A tady se křižujeme s šalinou. Nebo teda s tramvají. Tak, žádná nejede, tak dobrý. A můžeme zrychlovat. Na těch 50. No, říkám, takže centrum Vídně je prostě udělaný úplně parádně. Říkám, třeba tady je to jako docela náročný na ten počítač, když máte něco staršího. S tím jsem fakt bojoval, jo, nebo třeba v tom Španělsku, tam strašně moc prostě měst, jako je udělaných strašně pěkně, ale jsou fakt hodně náročný ty města, jo, takže to jsem si, jo, to on odbočuje doprava, tak ho tady vezmeme zleva. Třeba budeme rychlejší o trošku. No, takže aha, tady není semafor. On je tam nahoře. Tak to jsem. On tam fakt, jo, je tam, ale on ho úplně stíní. No, zas tak rychlí nejsme díky té převodovce, která prostě hned řadí. To by fakt chtělo tu adaptivní. Proč furt chci říkat adaptivní?
adaptivní převodovku, to si musíme nastavit. Vyhlídkové místo jsme objevili. Kde tady máme vyhlídku? Tady vlevo, kdybychom se dali. Aha. Tak, tady máme ale červenou. Jo, tam je vyhlídkové místo. Vyhlídkové místo znamená, že tam přijedete, stisknete Enter a je tam taková kamera volná na váš kamion, která takhle se točí kolem vašeho kamionu a kolem toho místa nějakého významného. Tohle je nějaká významná budova ve Vídni, ale zase nejsem úplně znalec, takže nebudu říkat. Upřímně nebudu radši vůbec nic říkat, protože moje znalosti jsou jako fakt strašný, co se týče míst. Já jsem rád, že se vyznám v Brně. Tak, chytli jsme další červenou. No, docela blbý, že ty semafory tady nejsou synchronizovaný teda. Ale ono tady v Eurotrack simulátoru obecně nejsou ty červený ani zelený jako nějak dlouhý, takže ty intervaly jsou tady relativně krátký, no. Tak já se podívám, do jaké... Máme to ještě 142 km, tak to je docela daleko. Protože já jsem tudma jel vlastně. Jsem tudma jel ještě na starým počítaču, ale to jsem to měl už za chviličku, jako, takže my jedeme asi někam dál. Jedeme do RT Lok Linec. Takže máme ještě 140 km cesty, no, tak to je paráda. Jinak budu dělat zase z Eurotrack simulátoru třeba nějaký půlhodinový videjka, řekněme. Vždycky takhle s tou kamerou na ten volant, abyste viděli. A když nějaký cesty, protože čím víc v té kariéře jako člověk postupuje, tak tím delší může brat zakázky samozřejmě, jo. A oni ty zakázky už jsou potom třeba někdy přes 1000 km, což v reálném čase u té hry fakt člověk stráví docela dlouho. Takže to budeme potom rozdělovat na ty videa. Ale tu dnešní... nechci ti tam najet, kámo, ale musíš mě pustit, vole. Pustíš mě? Budeš muset. Si musím hlídat. No, dneska si to video nebudeme rozdělovat, protože... se podívám, máme tam 28 minut, no, tak to bude dneska maličko delší, ale... jinak bych chtěl vždycky do těch 20 minutek asi to video dávat. Myslím si, že to je taková ideální délka na video. Třeba někdy stihneme celou zakázku, třeba někdy nestihneme, takže to se vždycky uvidí podle situace. Tady máme kamion vpravo. OK, ten vypadá, že jede rychleji. Když tady je ta 80. Nevím, jak to přesně je, ale mě tady navigace, která je nastavená, tam je vlastně ta maximální povolená rychlost. A v menu hry si nastavíte, jestli tam chcete zobrazovat maximální povolenou rychlost osobních aut anebo kamionu, nákladňáku. A já tam mám zvolenou tu rychlost pro kamiony, nebo ona je tam defaultně zvolená. A třeba i v České republice mě to ukazuje 80 km za hodinu na dálnicích. Přitom je 90, jo, takže moc nechápu. Moc jako fakt teď nevím, jestli je ta 90 pro ty kamiony. Nebo ta 80, která je tam na té navigaci, jo? Která by tak měla být. Takže nevím. Ale to se uvidí. Tak. Tak, musíme se tady... musíme tady se udržet. Teď jedeme teda 90, takže... takže doufám, že to nevadí. A teď mi tady volal kamoš, tak musím si na hodinkách jenom... ne. No, takhle se věnuju řízení, já se dám radši od toho pravýho pruhu. Tak dobrý, a musím si na hodinkách jenom zvolit tichý režim, protože jinak mi budou vyvolávat lidi. Jsem někdy jak telefonní ústředna, takže to prostě člověk je rád, když má chvilku čas na ty hry. Tak do Lince to máme ještě 60, no to krásně uběhlo. Tady budeme mít, no za chvilku už je tady Linec a ten je taky docela velký. Tak tady budeme mít za chvilku sjezd, ale ten je asi jenom nějakou, tam vidím
nějakou farmu nebo něco. Aha, takže musíme se dát do levýho pruhu. Toho prostředního. Trošku jsme tam skřípli autobus, ale tak... To se nám pochopí. Jo, ne, to je ta farma jenom tady nějak vepředu, ale tam je nějaká firma vzadu. Tak, trošku přidej. No, kamion je takový slabší. Ono, třeba ta 770, jo, Scania S770, která je tady díky tomu módu, jak jsem vám ukazoval, tak ta je někdy až jako moc překoňovaná, jo, hlavně na ty základní náklady, to je zbytečný výkon. Já strašně rád jezdím s nadměrama, takže my potom jednou v budoucnu tady budeme mít nejspíš nějaký normální tahač s normálním výkonem, který budeme mít na klasický náklady, a pak budeme mít takový silnější tahač, asi i čtyřnápravový, jo, na ty pořádný nadměry, nadrozměry, takže uvidíme, hlavně si na ně budeme muset vydělat. Samozřejmě tady budeme budovat tady na tom profilu i nějakou firmu, to znamená, budeme najímat lidi, budeme jim kupovat tahače. Ale to je všechno ještě v daleké budoucnosti, protože na tom, jestli člověk všechno vydělá, tak to má to docela trvá. Teďka náš první cíl je hlavně si koupit náš vlastní kamion, což určitě bude ta Scania. V budoucnu budeme teda střídat kamiony, budeme si kupovat třeba i víc značek. Já doufám, že dají do hry i ten faceliftovaný Mercedes Actros generace MP5. Ona tady je, ta generace MP5, ale před tím faceliftem. A po tom faceliftu je to za mě dneska asi nejmodernější tahač. Jo. Líbí se mně ten dotykový displej velký. Jo, prostřed, ta kabina celkově je prostě strašně moderní. Ale já jsem byl vždycky skániácký, takže budeme mít Scaniu jako primární tahač, ale občas se prostě projedeme, třeba novej DAF tady je třeba, jo, ten má možnost konfigurace v tom takovou zajímavou, že má zrcátka digitální, má tam vlastně displeje místo zrcátek, což je, a kamery, že jo, takže, což je taky takový zajímavý. Je to vlastně první tahač v Euro Truck Simulatoru, který má tuhle funkci. Takže zajímavý. A tady hned sjíždíme teda. OK, tady bude nějaká asi industriální zóna. A my jedeme tady doprava. OK. Taková prudší zatáčka. No, za chvilku budeme už na místě vykládky, takže... Jo, to je tady... Škoda, že tady není nic přízupně, ta cesta doprava, to už bychom tam totiž byli v té firmě. A aspoň se ještě trošku projedem. Vypadá to, že můžeme zůstat v tomhle. Nemůžeme. Ale tady se dáváme teda doprava. Tak, bliká nám zelená, takže musíme počkat na další zelenou. To je třeba strašně super udělaný v tom Rakousku, že ještě před oranžovou vám začne blikat ta zelená. Jo. To za mě je asi nejlepší funkce na tom semaforu. To je úplně parádní. Si tak můžete připravit vlastně na tu oranžovou a pak ještě na tu červenou. Že jo. Nevím, proč to tak není všude, upřímně. Protože někde ty oranžový jsou jenom takový kratoučký a to pak je na škodu. Člověk pak jede na červenou a úplně zbytečně. Že tohle nevidím důvod, proč by nemohli mít všechny semafory jako na světě, no. Tak, a my už pomaličku dojíždíme teda do naší cílové destinace. Jsem říkal, že to je ten RT-Lok firma. Jo. Že jsme tady dobře. To je nějaká vlečka, už asi nepoužívaná. Tak. Tady to musíme, jsem si měl trošku víc nadjet, ale ono je tady dost místa. Tak musíme zase vybrat
To, že budeme parkovat manuálně. Tak, OK, tady nic nestojí, takže se tady můžeme hezky také vjet do toho a takhle si tady hezky vyjedem dovnitř a teďka to stočíme u toho návěsu, takhle blízko. My jsme teoreticky mohli se trefit skoro co nejvíc přesně. No, dobrý, trošku to srovnáme a budeme krásně zaparkovaní. Tak, tady musíme ještě trošku, zatočíme doleva. Tak, paráda. Teď už můžeme rovnat pomalu. Počkáme, jestli nám to zezelená. Tak, super, neutrál. Zabrzdíme. Tak, vypneme. Tady jsme krásně zaparkovali, můžeme odpojit návěs. No, tak super. A nějaký achievement jsem získal, tak teoreticky bychom už měli být úroveň 1, jasně. Že máme novou úroveň. A tady si vylepšujete vlastně ty dovednosti, můžete si nějaký ADRka tady dát, to znamená, že pak můžete vést nehořelové kapaliny a tak dále a tak dále. Nebo dlouhou vzdálenost, jo, úroveň zakázky až do 350 km. Jo, náklad o vysoké hodnotě, křehký a tak dále, úsporná jízda, jasně, tady budeme šetřit palivo, jasně. Tak, ale my si dáme teda, já jsem si vždycky dával jako první dlouhou vzdálenost, to je za mě asi jako nejlepší. Tak, OK, máme tady dva maily a už vlastně můžeme si koupit kamion, už máme zpřístupněnou i banku, to znamená, že tady máme půjčku, až o, to nebudu, ne, 2 miliony 437 tisíc, dobrá, no. Takže v příštím díle bychom se asi mohli podívat na nějaký nový kamiony, aspoň teda kolik stojí, předpokládám, že na ně ještě ani s tou půjčkou nebudeme mít peníze a zas nechci úplně, můžete si tady vzít teda víc půjček najednou, myslím, že by mě to dovolilo určitě si vzít tady tuhle plus těch 243 tisíc, ale on se člověk potom zadluží, protože jo, tady 70 tisíc denně se vám strhává a ono je to docela dost, takže potom je člověk rád, když odjezdí ty náklady. To člověk musí jezdit a jezdit, no. No, tak jo, takže já to nebudu zdržovat. V příštím díle, jak jsem říkal, tak si dáme určitě zase nějakou rychlou zakázku, podíváme se, kolik stojí nějaký nový kamion. No a kdo ví, třeba ve třetím díle už budeme kupovat svůj vlastní kamion. Možná i s návěsem, i když ty návěsy... Jasně, nejdřív... Jasně. Možná ještě vlastně návěsy nebudeme... Jo, návěsy budeme moc kupovat asi až někdy. Někdy, někdy. A teď se mě hra nějak kousla. Dobrý, super. Tak jo, tak to by bylo z tohohle videa vše. Já vám děkuju, že jste se dívali a u příštího dílu zase čau.